Můžete, já jsem... Prosím, svíčky, prosím, to slovo. Tak. Jsou ještě pořád dlouhé zimní večery a v takové večery svádí mluvu a zjedování na zábavy na možnosti ukázat si příběhy, tak ty správný příběh musí být napínavý, trošku poučný, trošku hrozostrašný. Uvidíme, jak se nám udělí tenhle zde příběh. Hned, co se zeptní, tak začneme. Popřete, upíjejte víno a poslouchejte. Já bych se chtěl vrátit trošku do historie Opavy, jak to všechno vzniklo. Asi tu legendu o založení Opavy, když jste neslyšeli, asi tu legendu o založení Opavy znáte. Nebo... Tak. Nebojte se, trošku. Asi tu legendu o založení Opavy znáte, ale já bych tím začal, protože on to má pokračování. Takže bylo a nebylo, jestli jsou zahájeny texty a dávšími legendami, dříve na tomto místě byla krásná příroda, ale to se nám pomálo. Lidé se sem vrátili pracovně a převážně lehčíci se sem vrátili pracovně, protože se zase to vysoké zvěře, pernaté zvěře, ale ještě se tady lovilo. Rybníky a potoky byly plné ryb, struhů a lososů, prostě radost v pohledě. I stalo se jednou zářijového dne, kdy se zde nalohu potkali dva pánové. Bylo polovu, tábořili se na stejné loď. Každý na své straně, protože přece jenom si nebudou kamarádi vědět tak zpětí. A v té době, kde bylo bezpečno, se taky zvědět kamarádi a přátelé. Pokukovali po sobě, dívali se, co druhý ulovil a poslyšeli si vyměňovat zkazy a dárečka, že by se nenavštívil toho druhého, ale ne a přijdou ke mně. A začal se tak trošku štemujovat, dohadovat, to zvíře větší pán. Napětí trošku housko, ale stalo se to, že na louku přišla kupecká karavana. V dobách dávných zde procházela známá Jaferová cesta. Úplně v nejdávnějších dobách se sůl, která byla těžena v Rakousku, vyměňovala za Triantar, který se nacházel v Břeží Baltu. A na tomhle kupeckou cestu navázeli další kupci, kteří přicházeli z prostředních poušních rozličních. Jedním z nejvýznačnějších kupců té doby byly Arabové, kteří přinášeli ty nejzajímavější, nejkrásnější věci. Tato kupecká karavana přišla na louku, kterou se zarazili, když viděli, že už je obsazeno, zbrákalo se, potřebovali se utábořit, tak se utábořili mezi nimi. Kupci vyslali posly, pustivě potravili oba dva pány a když si zjistili, že jsou to šlechtici, probudil se v nich obchodní duch a hned začali vymýšlet, že by jim něco prodali. Pány pozvali k sobě a řekli jim, podívejte se, pánové, na naše krásné zboží. Z Orientu, až z Indie, s drahokamy, koření, koberce. Co chcete, podívejte se na to, protože to dáváme ve městě, kde je víc levů, nemusíme platit žádný ten krát. Pánu se to líbilo, lece jak úzetku pro svoji ženu, či milenku nakoupili, no ale pak došli k něčemu, co vypadalo opravdu zajímavě. Bylo to zvíře, byl to krát pernatý, plný krásným peřím, dneska říkáme pán. V té době nebyl moc známý, protože pochází až z Indie. No a obou pánů se zalíbil. Kupci to všem viděli a tak začali licitovat. Pánové, my vám ho prodat nemůžeme, je přichystaný pro německého císaře, opravdu to nejde, je velmi drahý, jedinečný, vzácný, ale pánům se líbil a zvyšovali cenu, až nakonec kupci řekli, dobrá, my ho prodáme přichodnou No pánové začali vysvětlovat, já jsem větší pán, nemá král radši a tak se dohadovali, on se to nemělo, až na pán skupec řekl, podívejte se, udáme to takhle. My příští rok přijdeme sem na to samé místo, toho pála vám přivezme kupel. Ovšem, kdo z nich si vezme pála, tak se začali zase dohadovat, ušáhali pomečky, no a nakonec jim to podařilo nějak posoudit a jeden z nich si toho pála vzal. A opravdu, druhým rokem karavana přijela, přinesla zase pála, druhý pán byl spokojený. A takhle vlastně vznikla malá tržní osada, takže tam se scházeli kupci, kolem toho vyrostly chaty obyčejných lidí, kteří sloužili těmhle kupcům, prodávali rozličné zboží, začalo vznikat i sešlo. Ale jak se vedeme? Sešli se moci lidové, radili se, my tam u toho byli a dohodnout se nemohli. Takže někdy z nich po mocném připití řekl, jak to všechno začalo? To přece hádali jsme se Opava. Co, když si klidem Opava? Kde, co, jak Opava? Jo, Opava, co to je to správné místo? To je to správné, ten správný název. Bude se to tady jmenovat Opava. Tak jo. Město krásné, místo krásné, konečně Pálo máte to dnes ve znaku. Ale to není všechno. Tohle to se ví, další čas se moc neví.
Lidé v těch dobách byli sližováni různými hladomoty, bouřemi, válkami, neúrodami, tak jako všude jinde. Ale máte si všimnout, že přeci jenom na opasu toho řádí jsme vždy vtímli. A to bylo tím, že v tehdejších kustních lesích kromě zubů a jiné zvěře cítila tzv. Řecká čarodějnice, která neměla ráda lidi, nechtěla se s nimi spojovat, ale tak, jak lidi přicházeli do jejího území, musela s tím něco dělat. A tak vymyslela plán, nebo snažila se zbavit a posílila tu neurodu, tu kuřka do bytek, aby ty opavané nějak zbrzdila v jejich rozletu, ale moc jí to nedařilo. Nakonec vymyslela jeden plán, řekla si, tak když má kouzla nefungují, tak já použiju lidskou zlobu. Zařídím to tak, aby si do toho vlížil sám. A jsme v době Mikulášovi Oblavského a jedna z jeho dcer se měla stát manželkou mladšího Petra Krkašovského Jmajdřicha. Jan Jindřich přijel do Kouba svatbu a Mikuláš Oblavský v té době byl nemocný, tak pověřil jenom ze svých zástupců, aby prostě jednání vedl. Nicméně zástupce byl neskušený a nevěděl, co s takovým urozeným musíte vydělat, aby myslel, že vedou palov. Dobrá, sedmi nalož na koně, zahájil štvanici a do toho se v tenhle okamžik vysila dětská čarodějnice. Pod večer se snesla mlha hustá, tak, že nebylo vidět na krok, a Jan Jindřich zabloudil. Šel, on už byl strmácený, nemohl už ani chodit, smívalo se, nevěděl, co si počít. Když tu dálce uviděl světlo, zjel k němu a co nezjistil, jaké má velké štěstí. Byla tam krásná brz, nezabušil na vrata. Čperikou otevřel nemůžný skáčce, řekl, co chceš, řekl, co chceš, já nic hledám. Hledám tady přístřeší, počkej, se k tomu skáčce a odešel přeč. Za chvilku se tak otevřela a já nic, který byl trošku zasmučený tím nemůžným přivítáním, najednou byl oslněn, tím, co viděl, stála tam si krásná, mladá dáma, si se uklonila a ptal jsem, podělal si zinče, ty jste zbloudil, já teď přivítala na svém hrádu. A to pak ty jsi, na Jindřich se představil, že je mladší Kralevič, paní upadla k nohám a polízila lebroucha. Nakonec se ukázalo, aspoň podle slov paní, že je to jedna z dcer Mikuláše Opavského a jde tak si trošku bokem, protože je to dcera vlastní. Pán si se zdržuje, nicméně teď se vyplá kočí. Takže mu dělat pěkně pustí. Já nevím, říká to zvolá dala mu připravit tepou lázeň, aby se uměl, aby se odpočinul a chystat do kraji. Byla to zbyt hodina a Jan Jindřich přišel do hostinu. Všechno bylo krásné, všechno bylo perfektní, krásné obrazy, lidé usměvaví, milí, ale pořád se mu něco nezdálo. Jako by spoutku nejtemnějších poutků na něj něco pokukovalo, tam zahlédl vrtnutí, tam si něco přerylo, co tam nepatřilo, nevěděl si s tím rady. Nicméně šel na hostinu a krásná hostitelka ho uhostila a hned začala snášet lahůdky, nejlepší vína a Jan Jindřich pořád zapomněl na všechny starosti a plně se oddal radování. Když přišla půlnoc, vína nejtěrnější, tak Jan Jindřich už byl plně nasycen, plně napit a trochu si odpočinul a začal přemýšlet, že je to všechno vlastně divné. Ale hostitelka přišla a řekla, pojďte z vás, pane, nemám pro vás něco speciálního. Tady tento chléb byl upečen na vaši počest. Pojďte a rozkrojte. Jan Jindřich vzal nůž a chtěl zabodnout tento nůž do chleba, ale pak se zarazil a říká si, no, úplně jsem zapomněl na dobré vychování, jsme přeci křesťané, já bych měl tenhle přežen. A v skrytu to udělal a najednou vše se proměnilo. Najednou jako by prostřel, krásný hrad se změnil, byl to chaprč někde ve větvých stromů, služební stromy příšerné, jejich tváře byly prapodivné, hudba, která do posud hrála, byla strašidelná, a to jídlo a hrůza pohledně. Služební stromy, pohledně, místo pečených vajec, jakési obludné oči.
Přestože na první pohled vypadalo nevábně, bylo v pořádku. A tak večer probíhal, čarodějnice se tomu nemohla přijít na klub. Ukázal na dňáky, když se dělá zuby a mohla se na Jana Jindříka, kde však nezaváhal. V této zbyku tabulet, který měl, jsou více ukedy, a všechny učení. Ten okamžik se vše promítil u druhé a červeným se vše rozpadla. Bílo pak, kdy do svítání Jan Jindřík v klidu počkal, té rozpadlé hrči. Kámo, vlha byla pryč a Jan Jindřík se pořád vrátil ke svým. A od té doby jako by se obavě ulevilo. Vše bylo najednou jednodušší, vše bylo najednou snažší. Ale opaváci na tohle nezapomněli. Věděli, že musí, když přijde doba zlá, držet při sobě a měřit něco, co je spojuje. Tak, historie je za námi. Já doufám, že vám to aspoň trošku.